večer. Ten, kdo sleduje pravidelně naši soutěžní hru, to může v podstatě dělat ze dvou důvodů. Buď si jen tak tříví své vědomosti, odpovídá, ať už sám nebo v kruhu svých přátel, na položené otázky a vede si svou soukromou statistiku, kolikrát už by získal milion nebo jinou z vysokých výher. A nebo to, co vidí, bere jako inspiraci k tomu, aby to sám také zkusil. Pan Jan Dlouhý z Koruny evidentně patřil do té druhé skupiny. Zavolal na číslo 0906 500 900 a díky tomu je dnes tam, kde právě je, tedy v horkém křesle a na dohled lákavých hromad peněz, které z něj mohou udělat naprosto nového člověka. Já vám položím takovou zásadní otázku. Jsou vám milionáři sympatiční? No, to nedá se generalizovat každý jiný, takže... To je pravda. Vy jste říkal, že by vás peníze nezměnily? Člověk nemůže tvrdit, určitě doufám. A můžete být brzy už dalším milionářem. Jste na to morálně připraven? Ne. Nejste. No, zatím se budete pokoušet o 10 000, ale to trošku předbíhám. Nejdřív samozřejmě přivítám opět vaši manželku tady. Pozdravím. Dobrý den. Dobrý den. Tak co, jste hodně nervózní před prvním záchytným bodem? No, jsem. Jste? No, snad to dobře dopadne, uvidíme. K tomu vám samozřejmě přeji hodně zdaru. Teď vám řeknu něco k pravidlům a potom můžeme pokračovat. Máte před sebou ještě 11 otázek o tom, že jste přímo před tím prvním záchytným bodem. To nemusím příliš zdůrazňovat. Druhý záchytný bod je otázka 10. za 320 tisíc. Máte všechny tři nápovědy, tedy 50 na 50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. No a hru můžete kdykoliv ukončit, to, co jste vyhrál, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačil odpověď u následující otázky. První záchytný bod. Otázka pátá za 10 000 korun. Který prvek má chemickou značku AG? Za A zlato, za B hliník, za C argon, za D stříbro. Já jsem v chemii vždycky pokulhával, ale je to ostuda, ale abych se s dovolením zeptal publika. Dobře, samozřejmě, nic není ostuda, můžete si zeptat na co. Od toho tady ty nápovědy jsou, takže si vezměte svá hlasovací zařízení všichni. A já vám zopakuji otázku. Který prvek má chemickou značku AG? Za A zlato, za B hliník, za C argon, za D stříbro. Hlasujeme teď. Stříbro to vyhrálo u diváků, tedy 63%, 20% ovšem zlato. Je to i můj tip a spolehnu se taky na diváky, takže Dčko vyznačte. Dčko stříbro. Mm-hmm. Jste připraven, kdyby to nevyšlo? Jsem připravený, ale je to i můj typ, takže... Označme si tedy Dčko stříbro. Latinsky argentum. A vy máte 10 000. Nápovědu jste využil v pravý okamžik. Neriskoval jste zbytečně, vyplatilo se, máte 10 000. Žena už si oddechla trošku. No, už ano. Už je to dobře. Uvidíme, jak to bude dál všechno. Otázka za 20 000, která na vás čeká, už možná bude složitější, ale to se dá očekávat. Podívejme se na ni. První Čech, který přeplaval kanál La Manche, se jmenoval František. Za A Veselovský. Za B Veselý, za C Venclovský, za D Veselka. Tak já jsem rodák z Olomouce, on byl taky Hanák, pamatujem si jeho větu, já jsem tak šťastný, takže František Venclovský za C. František Venclovský za C, Veselovský to nemůže být. Ne, jako jistě. Označme si tedy Cčko. Narozen 1932, zemřel 1996, český dálkový plavec. V roce 1971 z Francie do Anglie za 15 hodin 26 minut. Roku 1975 za 13 hodin 42 minuty. Že si pamatuju na jednu jeho větu, medúzy ščipo. Byl to Venclovský, je to pravda.
Byla to velmi populární postava, myslím, v celém státě, v celém Československu dokonce, tehdejší. No a teď k otázce 7. za 40 000 korun. Co stvárnila Jiřina Bohdalová ve filmu Nesmrtelná teta? Za A závist, za B štědrost, za C lásku, za D smrt. Tak to je horší, protože tuhle pohádku jsem neviděl. Někdy se vyplatí sledovat pohádky. Vyplatí, já je mám rád, ale tohle zrovna jsem prostě neviděl. A to je moc pěkný film, mimochodem. Co asi, abych si zkusil zavolat, jako využiju zavolat. To. No. Neviděl jsem to, budu hádat. Zavolám si, můžu. No a ještě musíte říct komu a bude to kompletní. Paní Dagmar Dlouhá má mě. Matce vaší paní Dagmar Dlouhé, takže jí zavolejme. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Mluvím s paní Dlouhou, prosím ano, vás. Prosím. Tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Představte si, že tady tak sedím s vaším synem. Ano. Povídáme si, já mu kladu takové otázky, on na ně odpovídá. Ano. A teď vás ale žádá o pomoc. No. Jde o 40 000 zatím. Ano. Jste připravena mu pomoci? Pokud budu schopna, tak ano. Máte na to 30 vteřin, to víte. Ano. Za tu dobu se spojení přeruší, takže pane Dlouhý, můžete klást otázku teď. Ahoj, to já, musím strašně rychle, pro tuhle pohádku jsem neviděl. Prosím tě, co stvárnila Jiřina Bohdalová ve filmu Nesmrtelná teta? Za A závist, za B štědrost, za C lásku, za D smrt. Ježišmarja, Nesmrtelná teta, co tam stvárnila? Závist. Dobře, děkuji ti. Závist. No. Tak budu má mě věřit. No, doufám, že jsme ji moc nerozrušili tedy. To ne, ale budu jí věřit. Slovila závist, věříte tedy mamince? Neviděl jsem to, budu jí věřit. A chcete označit Ačko? Ano. Označme si Ačko. A já vám musím říct, že vaše maminka měla pravdu. V divadelních kruzích se traduje takový výrok kterého si slavného herce, nevím teď přesně koho, že režisér a maminka mají vždycky pravdu. Takže tady se potvrdilo, že při nejmenším u maminek to platívá. Jste před otázkou 8. za 80 000 a jestli chcete, tak se na ní podíváme. Kdo je autorem komediální aktovky Rohovín čtverrohý? Za A. Václav Kliment Klicpera. Za B. Jan Neruda. Za C. Josef Kajetán Tyl. Za D. Jakub Arbes. Prosím vás, zase mám tip, ale poprosil bych ještě o tu poslední nápovědu 50-50. Dobře. Prosíme tedy o poslední nápovědu 50-50. Zůstal tam Václav Kliment Klicpera nebo Jan Neruda? Tak vás poprosím, abyste mi vyznačil Ačko. Zkusím Václav Klimenta Klicperu. Ačko chcete. Bčko, ano. Neruda to nemohl tedy podle vás. Držím se Ačka. Dobře, zkusíme tedy Ačko. Kdybyste, pane Dlouhý, řekl Jan Neruda, tak byste právě odjížděl domů. On je to skutečně Klicpera, je to pravda. To 60 000 můžete získat. Bral byste je? Tak asi každej. No, ale musíte si je zasloužit, tedy samozřejmě. To je podmínka naší soutěže. Vím. Otázka je takováto.
kolik bajtů má jeden kilobajt? Za A 1000, za B 1012, za C 1024, za D 1048. Vás asi nepotěším soutěžícího. Jako Ačko se nabízí, ale právě protože se nabízí, tak mu nevěřím. Tak já odejdu. Odejdete? Jako tomu Ačku prostě nevěřím, už jenom protože se tak nabízí. No, radši jo. Že odejdete, nebo chcete i těch 80 tisíc, které jste si vyhrál zatím? No, tak kdyby to bylo možné, tak to, jo. Tak je to možné, samozřejmě, ale můžete vyhrát víc. Potěším soutěžícího, ti určitě čekají, až vypadnu, takže... Můžete vyhrát. Můžete vyhrát tolik, ne? Já vím, ale jako je tam to, ačko je vyloženě na ráně, ale právě pro tomu nevěřím. Nebudete riskovat? Radši ne. Jste rozhodnut pevně? Mm-hmm, ano. Takže končíme tuto hru a teď to zkuste. Tady no, mám pro vás připravený to, šek. To, co se nabízí, no, to ačko by ačko. Bylo. Zkusme tedy ačko mimo soutěž. Dobře jste udělal. Správná odpověď je Cčko 1024. Mm-hmm. Takže jste se rozhodl velmi správně v dané situaci. 80 tisíc, manželko. Spokojená úplně. Budou se hodit na něco? Ano, ano. Máte nějakou představu, co s nimi tak děláte? Bavili jste se o tom? Bavili. Mám to z vás tahat, nebo to je vaše tajemství? Ne. No, tajemství. Dobře, necháme to jako tajemství. Tady máte na to tajemství 80 tisíc. Myslím, že se na to dá pořídit skutečně něco velmi. Klidu, která nastává po odchodu hráče z minulého pokračování, je jen zdánlivá. Někde nedaleko totiž už duní další bouře, která se pokusí prolomit útesy záludných otázek a odnést nějaký ten milion z pokladů, které štědře nabízíme. A na křídlech této bouře sem přiletělo 10 dravců, kteří jsou připraveni nám ukázat, jak pevné jsou jejich nervy, jak velké jsou jejich vědomosti a jak za dobře jsou na tom s paní Štěstěnou. Než to všechno začne, všechny si pochopitelně představíme. Josef Fuchs z Braslavice. Jindřich Pokorný, Luhačovice. Marek Jagla, Ostrava. Jaroslava Gabčová, Praha. Vladimír Vondřich, Říčany. Milan Libertín, Cheb. Bohumil Doležal, Praha. Bronislav Dudek, Olomouc. Jan Veselý, Praha. Alexej Kelin, Vítěznice. Jako vždy všechno samozřejmě začíná rozstřelem. Jen on může rozhodnout o tom, že cesta do tohoto studia nebyla zbytečná. Připravte si tedy mozek i prsty. Soutěžní úkol se na vašich obrazovkách objeví právě teď. Seřaďte tato jména podle počtu samohlásek, které obsahují, od nejmenšího. Za A Lenka, za B Zuzana, za C Jan, za D Jaroslava. Jako obvykle si ukažme, co nabízel k vyřešení soutěžní úkol. Seřaďte tato jména podle počtu samohlásek, které obsahují, od nejmenšího. Správná odpověď. Jan, Lenka, Zuzana, Jaroslava. Správně odpověděli. A vítězem se stal Marek Jagla. Pan Marek Jagla je z Ostravy, takže pokračuje v poslední dobou poměrně značné invazi obyvatel severomoravské metropole. Jste ženatý, máte dceru, jak starou? Bude mít 2 roky. 2 roky, takže úplně maličkou. Takže doufám, že ji potěšíte, ona to ještě nebude mít rozum, ale třeba do budoucna. Tatínek milionář, to se může hodit, rozumíte? Projektant, mluvíte anglicky a italsky.
A s tou italštinou souvisí, že jste navštívil Chorvatsko, Itálii. Sicílii. A to jste procestoval celou Itálii, nebo? Hodně Itálie. Od Benátek přes Veronu, Řím, Neapol, Pompeje, Palermo. Ale se vám spíš ten jih nebo ten sever? Itálie. No, na tom asi ten jih. Ten je jiný trošku než ten sever, že? Co je asi nejzajímavější, to bylo jako na Etně. Vy jste byl přímo na Etně? A nevybuchovala zrovna nebo něco takového? No, kouřilo se ze země. Vy jste tam přesto vylezl nahoru? Ne, tam se jako turisticky se tam chodí jenom pod vrchol do určité výšky. A nebál jste se, tak přece jenom ta sopka, co by to náhodou bouchlo třeba? Tak nebouchlo. No, nebouchlo, jinak byste tady nebyl samozřejmě asi. Rád posloucháte Elán. Elán, tu vodu, čo vás může držet nad vodou, máte tam ve skleničce, italskou hudbu. Zájmy, křížovky, jízda na kole, fotbal, tenis, takže spíš tedy jste na sport, ale ty křížovky by se vám zase mohly hodit tady. Poslední dobou hlavně moje dcera. A dcera ta holduje čemu tedy nejvíc? Ta zatím zlobí rodiče. Pouze. Aha, jo, to je takhle, že to máš hlavní zájem, takhle. Já myslím, že dcera jezdí na kole nebo hraje fotbal, to by bylo ještě předčasné. No, na kole už chce. Ale teď se dostáváme k tomu, co nemáte rád, rum a hermelín. No, to nemám. To nemáte rád, to je zajímavé spojení. Rum a hermelín, to si myslím, že kdyby to někdo spojil, tak samo o sobě je to poměrně nepříjemná kombinace. Výhru na běžné výdaje, ovšem výdaje, běžné výdaje milionáře, rozumíte? To je třeba nákup jachty zrovna, nutně ji potřebuje. To je až tak s velkou výhrou zase nepočítám, takže. V publiku je s vámi bratr, podoba tady je, teď to všechno vidíme, můžeme srovnávat. Takže vás tady oba vítám, mějte se tady hezky, ať se vám tady daří oběma. Chcete něco říci k pravidlům? Ne. Nechcete, můžeme začít soutěžit. Můžeme. Začněme na první otázce. Oscar Wilde je autorem dramatu s názvem Jak je důležité míti, za A manželku, za B štěstí, za C peníze, za D Filipa. Takže je to za D Filipa. Za D Filipa. Jste si úplně jistý? Ano. Označme si Dčko. Oscar Wilde se narodil roku 1854, zemřel roku 1900. Anglický dramatik, prozaik, básník, esejista irského původu. A ta hra se jmenuje přesně tak, jak jste řekl, takže máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000 korun. Slavná novela amerického spisovatele Ernsta Hemingwaye se jmenuje za A Muž a oceán, za B Děd a jezero, za C Kmotr a řeka, za D Stařec a moře. Tak to byla, nebo možná, že ještě je povinná četba, takže Dčko, Stařec a moře. Dčko chcete označit, označme si tedy Dčko. Ostatní názvy jsou vymyšleny, tedy taková kniha by neměla existovat. Je to pravda. Třetí otázka za 3000 korun. Objevení Ameriky Krištofem Kolumbem datujeme rokem za A 1472, za B 1492, za C 1512, za D 1532. Takže bude to Bčko 1492. Určitě. Určitě. Už to ví 1472. To by si pospíšili. Takže trváte na Bčku. Podívejme se na Bčko. Námořník z Janova Cristoforo Colombo, nebo Cristobal Colón španělsky, narozen 1451, zemřel 1506, a vy máte pravdu. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Jak se jmenuje vrcholné dílo ruského spisovatele Lva Nikolajeviče Tolstého?
Za A bitva a mír. Za B bitva a klid. Za C vojna a klid. Za D vojna a mír. No, taky z ruštiny jsem ještě taky maturoval, takže je to za D vojna a mír. Vojna, vy jste maturoval z ruštiny ještě? No. Aha, vidíte. Takže Dčko říkáte. Dčko. Označme si Dčko. Máte naprostou pravdu, máte 5000 také. První záchytný bod, otázka za 10 000. Co je mortadela? Za A pevnost, za B druh kávy, za C druh salámu, za D italský tanec. Italský tanec, to je spíš tarantela. Takže za C druh salámu. Za C druh salámu. Trváte na tom? Trvám. Označme si Cčko. Je to salám kulovitého tvaru z hrubě sekaného hovězího masa a slaniny okořeněný pepřem, koriandrem a muškátovým oříškem. Máte 10 000. Za 10 000 už si můžete dovolit koupit toho salámu poměrně velkou hromadu, ale jistě jste nepřišel jenom pro 10 000. Přišel jste pro víc, co? Přišel. Přišel pro víc. Praskněte to na něj. Doufejme. Doufejme. Vy jste se nedomlouvali, jste si řekli prostě milion a basta, ne? No, neprozradíte. Vidíte. Vy také neprozrazujte, zatím jste u otázky za 20 000, takže zkusme své štěstí na ní. Kolik pěšců má k dispozici každý hráč při zahájení šachové partie? Za A 2, za B 4, za C 8, za D 16. No, takže šachy. Taky jsem trošku hrál, i když jen tak rekreačně. Ale každý hráč má na začátku 8 pěšců, takže Cčko. Cčko, říkáte. Nemůže jí být 16 třeba. Aby ta šachovnice byla malá na to. Takže Cčko. Cčko. Označme si Cčko. Vy máte 20 000 korun. Před vámi je otázka za 40 000, takže bez zbytečných okolků se na ní podívejme. Který z následujících výborných herců je bílé pleti? Za A Wesley Snipes, za B Danny Glover, za C Tommy Lee Jones, za D Denzel Washington. Zkusil bych požádat publikum. Publikum, samozřejmě můžete tak učinit. A než si každý vezme své hlasovací zařízení, zopakuji otázku. Který z následujících výborných herců je bílé pleti? Za A Wesley Snipes, psáno Wesley Snipes, za B Danny Glover, psáno Danny Glover, za C Tommy Lee Jones, psáno Tommy Lee Jones, za D Denzel Washington, psáno Denzel Washington. Hlasujeme teď. A 50% nadpoloviční většinu hlasů od diváků tady přítomných obdržel Cčko Tommy Lee Jones. 23%, to je také ještě poměrně významná částka procent, dostal Danny Glover, 17% Denzel Washington, jenom 7% Wesley Snipes. Zkusím věřit divákům.
Budete. Ale už se stalo, není to tak dlouho, že radili špatně. Ale obvykle se stává, že radí dobře. A tím chci jenom říct, že úplně spolehnout se na to nedá. Dáme C-čko. Jste rozhodnut naprosto definitivně, označme si tedy C-čko. Tommy Lee Jones. Jak tvrdíte vy? Má pleť, barvy. Ještě si na to chvilku počkáme. Jen málo kdo asi v tuto chvíli neví, na co se právě dívá, ale kdyby tomu tak přece jen bylo, připomínám, že sledujete další pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem. Zúčastnit se jí můžete také, jestliže zavoláte na telefonní číslo 0906 500 900. A teď už mi dovolte, abych se vrátil k okamžiku, ve kterém jsme se před chviličkou odmlčeli. Pan Marek Jagla dostal otázku za 40 tisíc, který z následujících výborných herců je bílé pleti. Mezi možnostmi Wesley Snipes, Danny Glover, Tommy Lee Jones, Denzel Washington s pomocí diváků zvolil možnost C, Tommy Lee Jones. Takže, abych pokračoval tam, kde jsem před chvilkou skončil, Tommy Lee Jones má pleť barvy. Bílé, je to tak! Divákům. Slyšeli jste, děkuje divákům, přinejmenším těm 53%, kteří se nemýlili. A můžeme pokročit k otázce 8 za 80 tisíc korun. Ve kterém sportu slavili úspěchy Vlastimil Růžička, Jaroslav Cihlář a Ivan Kučírek? Za A v kanoistice, za B v cyklistice, za C ve fotbale, nebo za D ve střelectví? No, takže ve fotbale to nebylo. Kanoistiku to moc neznám. Ve střelectví sice Růžička střelec je, ale tuším, že křestním jménem jinak. Ivan Kučírek. To myslím znám z cyklistiky. Nejezdil on na kánoji nakonec náhodou? Já teď nevím. Dáme za B cyklistiku. Za B cyklistiku, radši. Takže kánoistika nic. Bčko. Bčko. Označme si Bčko. Růžička, Cihlář, Kučírek. Nevynikali ve střelectví, nevynikali ve fotbale, vynikali v cyklistice a vy máte 80.
Nenechal jste se ode mě zmást. Dobře jste učinil. Úplně jistý jsem si nebyl sice. Tomu, co povídám, já už vůbec nemůžete věřit. Divákům můžete někdy. Mně radši ne. Otázka 9. za 160 tisíc je před vámi. Podívejme se na ni. Scénář k filmu Voskovce a Wericha Heyrup napsal Formen. Kdo to byl? Za A. Werich a Formánek. Za B. Forman a Menzel. Za B. Voskovec a Lamač. Za D. Čtyři scénáristé. Zkusíme zatelefonovat. Zatelefonovat, dobře. A komu? Slečně Katce Dulové. Katce? Dulové. Dulové. Dobře, zavolejme slečně Katce Dulové. Dulová, prosím. Dobrý den, Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem je právě u aparátu. Slečno Dulová, znáte Marka Jaglu? Jistě. Marek Jagla tady se mnou sedí, povídáme si o různých věcech, nejrůznějších. A vystal tady takový problém, chce vás poprosit o pomoc. Jste připravena a ochotná mu pomoci? Budu se moc snažit. Moc snažit, ale musíte ho stihnout oba dva dohromady do 30 vteřin, jinak se spojení přeruší. Pane Jaglo, jestli chcete, můžete začít přesně teď. Scéna k filmu Voskovce a Wericha Heyrup napsal Formen. Kdo to byl? Za A. Werich a Formánek, za B. Forman a Menzel, za C. Voskovec a Lamač, za D. Čtyři scénáristé. Tak, Marku, to vůbec nevím. Tak, díky. Díky, no. Čau. Ahoj. Aspoň, že byla upřímná. No a co s tím teď? Zbyla vám jedna nápověda. Byla jedna nápověda, takže ji zkusíme, no. Zkusíme, dobře, zkusme nápovědu 50 na 50. Tak zbyl tam Forman a Menzel, nebo čtyři scénáristé? Takže dáme za D čtyři scénáristé. A nechcete si, než to tedy učiním, nechat těch 80 tisíc? No, teď, když mi zbyly tyhle ty dvě odpovědi, tak dáme za D. Dáte za D s tím rizikem, že spadnete na 10 tisíc. Dejme tedy Dčko. Je to fonetický pseudonym z angličtiny. Formen. Znamená jména Voskovec, Werich, Fritsch, Wassermann a vy máte pravdu! $60 000. Takovouhle částku jste zatím vyhrál. Tady máte takhle. Prohlé, potěšte se s ní. Teď mi zase vraťte pěkně, tak. Protože ještě vaše úplně není. Můžete o ní ještě přijít. Samozřejmě se můžete pokusit o druhý záchytný bod, což jistě uděláte, kdyby to nevyšlo. Tak jste si na ní sice šáhl a dostanete 10 tisíc. Zkusme tedy otázku za 320 tisíc, druhý záchytný bod. Ve kterém z těchto měst sídlí Mezinárodní úřad práce? Za A v Bruselu, za B v Londýně, za C v Paříži, anebo za D v Ženevě? No, nápovědu už nemám. Z těch odpovědí bych typoval, takže skončím. Skončíte? Nepokusíte se o 320 tisíc, které vám otevřeli cestu k 640 tisícům a k 1 250 tisíc a tak dále a tak dále. Bylo by to pěkné, ale já se spadnout na 10 se mi nechce. Bližší tato košile, než tam ten kabát. Bližší tato košile, než takže 320 tisícový kabát. Definitivně jste rozhodnut, nezvyklám vás.
dobře. Končím tuto hru a vy si teď mimo soutěž, už s tou jistotou, teď už si to můžu, no ještě vám to máš za chviličku. Teď si můžete tipnout mimo soutěž. Paříž, za C. Paříž tedy, zkusme Cčko, Paříž. Správná odpověď, tak by se nabízela trošku, je Dčko, Ženeva. Takže dobře, jste do toho nešel, 160 tisíc. Bratře. Dobrý. Jste spokojen? Spokojen, dobrý. Spokojen, dobrý. No, budeť by ne, teď je to nádherná výhra, 160 tisíc. To nenajdete na chodníku, já vám to teď předám. Potěšte se s tím. Druhý dnešní rozstřel, který nás za chvilku čeká, opět trochu středí startovní pole těch, kdo mají zálusk na mimořádné výhry, které není možné tak snadno jen tak někde získat. Když si spočítáte pravděpodobnost výhry u nás, dostanete tak zajímavá čísla, že nevyužít toho by byl veliký hřích. 9 hráčů je připraveno a soutěžní úkol proto přichází právě teď. Seřaďte tato čísla podle velikosti od nejmenšího po největší. Za A 3/4, za B 1/2, za C 5/5, za D 2/10. Jaký soutěžní úkol naši hráči právě řešili? Seřaďte tato čísla podle velikosti od nejmenšího po největší. Správná odpověď? 2/10, 1/2, 3/4, 5/5. Správně odpověděli. A vítězem se stala Jaroslava Gabčová. Paní Jaroslava Gabčová je z Prahy, vdaná, 2 dcery. Za chviličku uvidíme, ale podíváme se na ně až nakonec, aby to bylo trošku překvapení. Pracujete jako účetní, mluvíte rusky, po rusky govoríte? No, i po německy, to, teda, co to povídám částečně německy, to je zvyk, je železná košile. To je. Navštívila jste Bulharsko a Chorvatsko. To jenom jednou jste navštívila nebo jednou. Víckrát? Jednou. Každou tu zemi jednou. Ano. A která se vám líbila víc? Chorvatsko. Chorvatsko? Tam byste se vypravila zase? Určitě. Třeba kdybyste vyhrála, řekněme, nějaké peníze tady u nás? To... Určitě, za teplem. Za teplem. Teplo máte ráda. Ano. Posloucháte všechno mimo vážné hudby a techna. To je docela poměrně rozdíl. Vážná hudba a techno. To nemusím. Že má, to nemusíte ne. Ani jedno, ani druhé. Ne. Zásadně. Zájem je ruční práce a rodina. To je krásné. Si vás představu, jak sedíte u toho krbu rodinného a vyšíváte třeba. No teď už moc ne, už není tolik toho času, jak dřív. A to jste ideální manželka. Rodina, ruční práce. Doufám. To je jak z učebnice úplně. Nemáte ráda lež? Výhru byste dala pro rodinu a na část vaší rodiny se teď můžeme podívat. V publiku totiž sedí tchán, který má mikrofon, takže bude odpovídat, a vaše 2 dcery. Takže vás všichni 3 zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Co tomu říkáte? Dobrý. Dobrý, dobrý. No. A nějaké penízky ještě kdyby byly? Tak záleží na něj. No. Záleží na ní. Samozřejmě to všechno ve vašich rukou, samozřejmě. Oni vás budou jenom podporovat, ale mít 2 dcery v zádech, to je přeci krásný pocit. Můžete to udělat pro ně částečně, všechno, co tady vyhrajete, tak se na tom budou podílet. Chcete něco říct k pravidlům? Myslím, že ne. Nechcete. Takže můžeme hned začít a zase jako vždycky na první otázce za 1000 korun. Který pták ve vyřezávané podobě se obvykle nachází v nástěnných hodinách? Za A čáp, za B kondor, za C kukačka, za D pštros. No tak čáp by se tam určitě nevlezl, takže bych řekla za C kukačka. Za C kukačka říkáte. Označme si Cčko. Jsem si představil, jak veliké by to byly hodiny, kdyby z nich měl vylézt kondor třeba, ale je to správně.
Co by vlastně nějaký kondor vyloudil za zvuk? Ten by asi neřekl kuku. No nic. Druhá otázka za 2000 korun. Která z těchto postaviček patří do divadla Spejbla a Hurvínka? Za A Škrhola, za B Mánička, za C Karkulka, za D Kašpárek. No tak určitě je to Bčko Mánička. Bčko Mánička říkáte. Podívejme se na Bčko. A vy máte pravdu. Otázka za 3000 korun. Jaký je český ekvivalent slova žargon? Za A žárlivost, za B rozhovor, za C mluvnice, za D hantýrka. No, můj typ by bylo Dčko, ale nejsem si jistá. Od toho jsou tady tři nápovědy. S těmi se dá pracovat velice pěkně. Já si dám raději poradit od diváků. Od diváků, dobře, samozřejmě. Vezměte si prosím vás všichni svá hlasovací zařízení. Otázka je takováto. Jaký je český ekvivalent slova žargon? Za A žárlivost, za B rozhovor, za C mluvnice, za D hantýrka. Hlasujeme teď. Je ta 70%, přesné 3/4 lidí tady v sále, si myslí, že je to Dčko hantýrka. Byl to i můj tip, takže dám D hantýrka. Dáte Dčko? Ano. Označme si Dčko. A diváci tady v sále, aspoň ty 3/4, i vy máte pravdu. Je to pravda. Čtvrtá otázka za 5000. Paličkování je technika užívaná za A k bubnování, za B k výrobě krajek, za C ke hře softballu, za D k zakládání ohňů. Takže k bubnování by to mohlo být taky určitě, ty paličky, ale myslím si, že je to Bčko k výrobě krajek. Bčko k výrobě krajek, myslíte? Mám označit Bčko? Ano. Jste si jistá? No, jistá. To je široký pojem, ale dávám Bčko. Dobře, dejme Bčko. A je to naprostá pravda. Otázka jistoty, první záchytný bod. Co je u Indiánů kalumet? Za A dýmka, za B zbraň, za C čepice, nebo za D opasek. Kluci mé generace hltali indiánky, takže tam myslím si, že to věděl přinejmenším skoro každý. Opravdu nevím, tohle z toho. Když nevíte, můžete si nechat poradit. Dvě nápovědy tady ještě jsou. Takže dala bych 50 na 50. 50 na 50. Dobře, dejme si 50 na 50. Zůstala tam dýmka anebo opasek. Dčko opasek. Dčko opasek, myslíte? Kdyby to nevyšlo, víte, co vás čeká? Trváte na Dčku? Dčko opasek. Dčko opasek, říkáte. Označme si tedy Dčko opasek. Kalumet. Jak jsem říkal, z mé generace to věděli všichni. Vyskytuje se to třeba ve Vinetuovi často. Je to obřadní indiánská
dýmka se zdobenou troubelí a vyřezávanou hlavičkou. Tak, dýmka. A ještě ke všemu nám zahráli takový nepříjemný zvuk. Znamená to, že naše hra končí a končí pro vás poměrně nepříjemně. 10 000 jste nezískala, odcházíte s prázdnou. Dcery se tváří velmi smutně. Nebuďte smutné, je to jenom hra. Tak jistě, že... Sotchan, že? Nezlobíte se na ní nijak, že ne? Ne. Něco povzbudivého, řekněte, tváří se smutně, tady vy nemůžete vidět. No, nic, příště v nějaké jiné soutěži, tady u nás jste nezískala bohužel nic, já můžu jenom popřát rukou. Zůstaňte tady ještě se mnou chviličku, já se rozloučím s diváky obrazovek. Příště tedy z této dvojice uvidíte pouze mě, ale koho uvidíte určitě, bude 10 dalších zájemců o miliony. A jste sami proti sobě, pokud nevytočíte číslo 0906 500 900 a neskusíte to také. Internetová adresa www.1.70.cz vám řekne vše potřebné, takže volejte, přijďte a vyhrajte. Těším se na vás. Naschledanou.